Ahoj všem, já vás zdravím, mějte požehnaný den. Pojďme se krátce vrhnout do slova Božího. Já mám dneska na srdci něco, co jsem čet doma v mojí Bibli. A Duch Svatý mi něco položil na srdce a já bych se chtěl sdílet. Opravdu krátce s tou myšlenkou a podělit se s váma o to. Já jsem čet Lukáše 13. kapitolu. Verš 10, kdy Ježíš přišel nebo vstoupil, pojďme si to přečíst. Lukáš 13, verš 10. V sobotu učil v jedné synagoze, byla tam žena, která byla stížená nemocí už 18 let, byla úplně sehnutá a nemohla se vůbec napřímit. Když ji Ježíš spatřil, zvolal ji a řekl, ženo, jsi zproštěna své nemoci a vložil na ní ruce. Ona se hned přijmila a velebila Boha. Avšak představený synagogy, pobouřen tím, že Ježíš uzdravuje v sobotu, řekl zástupu, je 6 dní, kdy se má pracovat, v těch, který přicházejte, abyste byli uzdravováni, a ne v den sobotní. Na to pán odpověděl, pokryci neodvazuje každý z vás sobotu vola nebo osla od žlabu a nevede je napájet? A tato žena, celá dcera Abrahamova, kterou držel Satan spoutanou po 18 let, neměla být vysvobozena z těch pout v den sobotní? Těmito slovy byli všichni jeho protivníci zahanbeni, ale celý zástup se radoval nad podivuhodnými činy, které Ježíš konal. Proč to čtu? Když jsem to četl, tak mě Duch Svatý ukázal dvě věci, kterýma se chci podělit. Je to takový jako fakt na uváženou, kdy náboženství se někdy schovává za výklad kazatelů Božího slova a někdy prostě narušuje opravdu tu čistou vodu a takový to čistý slovo. Tam až předeba. Já chci ukázat, že v té době, kdy vlastně ty farizové zákonníci, oni žili, tak oni se snažili dodržovat sobotní den. Proč? No, protože v desateru přikázání je, že Bůh odpočnul, aby dodrželi tu sobotu jako odpočinek. A oni teda v povědomí toho, že oni poslouchají Boha, tak oni se snažili dodržovat a nic jakoby nedělat. Proto naskli Ježíše, že vlastně uzdravoval v sobotu. A teď chci ukázat na dvě věci. Jedna věc je ta, že Ježíš, ne že by ctil, ale nebo že by poslouchal je, jakoby zákonnici nebo ty synagogy a řekl, hele, pokud je vám to nemilý, nebo prostě máte tady takovýhle ten zákon, tak já teda nechám tu ženu takhle, přijdu nebo uvidíme se v neděli a přijdu v neděli, anebo prostě další den a uzdravím. Ježíš to neudělal. Ježíš ne, že by ignoroval jakoby to, co oni mají zavedený, že to je od Boha a že prostě jakoby, že to budou poslouchat. Měli to prostě jakoby, že nebudou dělat v den sobotní. A Ježíš jim odpověděl jakoby tak lidsky, tak chtěli jim ukázat podobenství, kdy jinde říká, když syn spadne, nech se to nevytáhneš, nebo prostě to, ty zvířata, jestli je neodvedeš. A on ukazuje na to, aby jsme si někdy uvědomili my, jak jakoby tím pohledem, aby jsme my koukali fakt zdravě pohledem, aby jsme nekoukali tím náboženským pohledem. Oni neslavili Boha, nevelebili Boha za to, co se to dělo. Za to, že prostě tam byl zázrak, který 18 let nemohla žena chodit. A najednou se postavila a byla zpříjmená, prostě což nemohla udělat. A byla svobodná. Oni místo toho, aby slavili Boha, aby měli upřímný oči na Boha a to, co oni prezentovali, že ctí prostě jakoby Boží zákony, aby prostě se radovali, tak oni naopak hledali to špatně, co Ježíš udělal. A já chci teď ukázat na jednu, no tu druhou důležitou věc. A věřím, že mi porozumíte, protože je to hodně mocný. Já to mám rád říkat mocný, protože je to fakt je to důležitý.
sledujte. Proč byl dán zákon? Proč byl dán zákon? Zákon byl dán proto, aby ukazoval na hřích. Respektive, kdyby nebyl zákon, tak by nebyl hřích. Respektivně on, podle Bible, hřích už byl dávno před zákonem na světě. Ale kdyby nebyl zákon, aby ho odsoudil, aby na něj ukázal, aby ten přestupek nebyl znát. To znamená, že Bůh dal zákon proto, aby ukázal, že, protože lidi se povyšovali, tak aby ukázal, že zákon, že člověk je špatný, není tak dobrý jako Bůh a má prostě plno věcí, protože člověk zřešil a hřích, prostě zákon ho odsuzuje. Když se to řeknu, tak je odsuzuje. A to byl dán zákon, aby prostě ukázal, že ten člověk není dobrý, protože oni se povyšovali nad Boha a aby ukázal jakoby to, že prostě jejich hříchy. Tak, to byl dán zákon. A zákon totiž ukazuje na hřích. Pojďme, ukazuje na hřích. A když máš povědomí a v mysli na to, že oni neslavili Boha, když se vrátím do té synagogy, ale oni ukazovali hned na to, co udělal špatně a že přestoupil nějaký zákon. Jejich zákon, který oni měli jakoby v hlavě. Co to znamená? Že oni žili v náboženském systému. A teď fakt pozor, protože to je důležitý. Když zákon ukazuje na hřích a oni ukazovali, ne, že by se radovali na z božích věcí, ale ukazovali právě, že na ten, co udělal blbě, přestupek. Takže oni byli pod starou smlouvou, kdy ukazovali na ten hřích. A v dnešní době je mnoho takových učení. Kdy si myslíme, že to je od Boha, kdy si myslíme, že to je dobrý a že to je správný, ale vesměs ukazujeme na nedostatky, jak v té službě, tak u těch třeba proroků, u pastýřů, nebo prostě u těch lidí. Namísto toho, aby jsme měli oči upřený úplně někam jinam. A co chci říct, jakoby to je důležitý, že zatím je náboženský duch a je to náboženský systém. Protože my už teď, jakoby v této smlouvě, pokud máme Ježíše a věříme v něho, tak už nejsme pod starou smlouvou, tudíž pod skutkama, že si něco musíme zasloužit. To znamená, stará smlouva, už nejsme pod zákonem. Nýbrž, jakoby z toho jsme přešli do života skrze milost a skrze Ježíše Krista. Protože on je tou cestou, on nám otevřel dveře, aby jsme my vešli ze smrti do života. Takže už nemůžeme být ospravedlněni skrze zákon, nýbrž skrze milost Boží. A co chci o tom mluvit a proč? My si někdy řekneme, ten člověk jakoby ještě řeší v tomhle tomu a až přestaneš tohle dobrý, tak fakt budeš dobrý a přejdeš teda jakoby konečně už, že Bůh uvidí tvoji snahu a tady ty věci. Ale ono to není už o tomhle. Ono to je o tom, že jsme spravedliví už skrze oči Boží, skrze milost a skrze Ježíše Krista. To je strašně důležitý. A já bych chtěl říct tu věc, že pojďme dneska fakt si na to dávat pozor, protože i když vemu daný situace, kdy přichází strach a kdy přichází vláda a někdo řekne, hele, je to prostě tady to, musíme to dodržovat, je to vláda, je to vládní systém, pojďme, ukazuje ti to v Bibli, tak někdy se zatím může skrývat náboženství, kdy my si myslíme, že to je dobrý, protože si řekneme, hele, je to tady jakoby takhle psaný, je to fakt dobrý, ale už zatím jakoby je ten podnět úplně jiný. A já bych chtěl říct, jakoby, aby jsme si na tohle dávali pozor, aby jsme měli duchovní oči furt střízlivý a byli vedený duchem. A pokud my nejsme vedený duchem, tak nikdy nemůžeme poznat a vidět, že Boží vůli v tom nebo v té situaci. Jo? Ježíš nekoukal na to, jakoby jo, já tady budu dodržovat tohle. On nepřišel zrušit zákon, ale naplnit to. On byl naplněný a on ukazoval na sebe, že my v něm budeme vládnout tady na tyhle zemi skrze milost a skrze boží lásku. Takže bych chtěl říct dvě věci. Když přichází něco, pojďme a něco přijde a ukazovat na to, co je špatně, ukazovat na to, vytrhnout, nebo ukazovat i na hřích a ukazovat takovýhle ty věci, není to Bůh. A řeknu to úplně jasně. Já nemám tolik času na to, abych to učení ještě jakoby víc rozvedl, ale Bůh nikdy
poslouchej, nikdy, ale nikdy nebude ukazovat na hřích. Proč nebude ukazovat na hřích? Protože zákon ukazuje na hřích. Ale my už jsme pod starou smlouvou, nejbrž pod novou smlouvou. Teď tady jsou otázky, i ten, kdo mě poslouchá, že ne, hřích, jo, já nemluvím o tom, že hřích není a nepatří do evangelia. Já mluvím o tom, že Bůh nikdy nebude ukazovat na hřích. Proč? No, protože Bůh, nebo Boží láska, on nás tak miluje, že Boží láska přikrývá množství hříchů. A jenom takový krátký příběh, nebo kdy, abyste věděli, o čem mluvím, když máte děti, vychováváte malé děti, vychováváte syna, dceru, a oni udělali něco špatně, tak vy nebudete čárkovat, že udělali ten hřích a špatně, a budete, ale vy naopak, vy k němu půjdete a budete vysvětlit mu to, co je dobrý. A tím, že vysvětlíte to, co je dobrý, on uvidí, že to druhý je špatný, aniž byste mu to vy řekli. Vzít ho a ukázat mu Boží dobrotu, ukázat mu to dobrý, tak tohle je princip Božího ducha a je to princip samotného Boha. Je to něco, co náboženský lidi, nebo náboženský, ne lidi, pardon, ne lidi, ale náboženský duch a učení nemůže pochopit a nikdy se nám to nebude líbit. Ale vy buďte, a modlím se za to, buďte ve svobodě v tom, že uvidíme všechno skrze střízlivý pohled skrze Krista. A potom nám nebude nic nemožné. A uvidíme to, co vlastně Kristus přišel. A on se stal tím naplněním. A aby jsme my věděli, že v něm můžeme cokoliv. Protože on je naplnění zákona. A on se stal láskou. Je to mocný. A každý slovo z Bible, když my můžeme pochopit tělesně nebo duchovně. A já věřím tomu, že my chceme a toužíme v srdci po těch duchovních věcech. Bůh vám žehnej a mějte hezký den.